dalšího videa na hru Shake the Fidget a mohli bychom se vrhnout už do té hry. Tento díl bude jako ostatné, žádná speciálka. A koukněme se o pošty, to už jsem vlastně urobil. Pozemko. Sporu jsem dal. Ale našel jsem heslo na jeden kámošov účet. To je VDavo. Na světě 1. A můžem tu hrát vlastně. Takže ještě jdeme zpět na Star Legendsa, ještě si dáme arénu na něm. Dáme ho. 109 dáme určitě. Tak ne. Vím, že nedáme, dopredu hrajeme. Ty krávo. Jsme dali normálně, že boss. Like boss. Takže koukneme se do čarobchodu, tam jsem se ještě koukal osobně. Takže tu nic. Pozrieme se do zbrojírny. Tiež nic, takže sa hrneme na ďalšiu časť, to je Budomar na svete 13. Omluva za neaktivitu. Je on. Super. Pozrieme sa do cechu, možno bude válka, možno ne. Tak je. Magazín kolový meč. Dúfam, že to vyhrajeme. Ja teraz jdem preskočiť. Počkej, ja som sa do toho ani nezúčastnil. Ale to už sa zúčastním. Takže tam si podzemko na Budomarovi skúsime toto. A nehejtujte ma za to, že mám toľko malo prachov. Protože já na tento účet skoro nechodím. Dáme si hospodu. No to, jaké velké keše. Jestli toto. Už musím začít chodit, lebo vidíte, že je to kalamácka postava. Takže se musím jak to jim starať. Zbrojírna. Tak to už z toho bolo všetko, potom sa vrhneme na VDava na svete 1 a tu už som strašne dlho nebol, takže čo by som si mohli dať? Mohli by sme si dať aj toho možno aj toho, ale skúsime Pirata Temnovousa. Tak toto bol veľmi fail. No nevadí, časty narobíme, aspoň vy. Tak koukneme se ještě do zbrojírny, vyzerá, že máme dobrou, to je na inteligenci a toto je lepší. Koupím. Budeme viac si uberať. Tu som vyrobil 9000. Necháme iba tu. Toto je tiež na sílu, ale toto je na štěstí. Tam na sílu. To je niečo ako set. Chcem mať. Tak sa radšej dám na sílu. Takže dám zbrojírnu. Čaroobchod tu nie, dám asi arénku. Možno to vyjde, možno ne. Ale musíme to skúsiť. No, yes, kritik. Tak on nám dal taký veľký kritik, že nás zabil. A teraz sa nám to logilo. Dobre, takže skúsim, skúsim aspoň to určite. Čo to sú za bodky? Inteligencie, to je na nič. Tak s týmto účtom by sme mohli skončiť, takže sa veríme na ďalší účet. A to je, počkaj, ešte sa pozrieme na účet Star Legends. Že to som chcel vám ukázať ešte podzemko, či ho skúsim. Alebo hubičku som získal teraz. Ešte si rovno dáme hospodu. Tak, no jeď. Tak. Tu sú lagy. OK. Teraz som
nebudu asi vzývat. A zkusím toho medvěda. Nakažený medvěd, protivník. Možno ho dáme, možno ne. Na to, že ho dáme. Teď teraz mu dáme kritika kráva. O ne. Už to byl menší strich, protože mi krát mi šumel o život. A teraz počkej, co je tomhle. Počkej, já jsem ho dohležel. Tak veda vlastně můžeme teď opreč. Dáme si Vlada, dám se těch 14, těž. Dám si arenu. A když jste se divili, že mám toto, tak jsem hodil, můžete počít kouta. A toto jsem hodil do záchodu, ten luk, co jsem to mal, a vypadlo to tam kuzelníka. Si to nechávám tak. Písečná bouře. Myslím, chcete tu písečnou bouři, ale... Kout. Ale teďka prostě nemám šanci dať. Teraz to bude taky nudný díl, protože nevím, o čem mám teraz rozprávat. Hej, že Minecraft nebude týždeň, protože ten kámoš, kterým to natáčám, tak on vlastně nešel na dovolenku na týždeň a přijde až o týždeň. Takže nemůžem to teraz natáčet tak. Čo hodit do záchodu, nič. Bože, žádné věci. Ježiš, škoda. Ještě si dáme hospodu. Si toto. A jako hout pozdraví. A z tohto dílu už by to mohli všetko. A já se s vámi loučím. A čaute. Bullseye.